Dobré ráno, přátelé. Srdečně vás zdravím v dnešní ranní chvilky. A dnes si budeme povídat o poznání Hospodina, protože k tomu nás vede ten dnešní verš, který máme určený na dnešní den z Izajáše 11. kapitoly 9. verš. Zemi naplní poznání Hospodina, jako vody pokrývají moře. Stojíme v kapli, nebo nacházíme se v kapli v Horní Suché, kde pravidelně jednou měsíčně máme bohoslužby, takže pravidelně tady poznáváme Hospodina z Božího slova, z bohoslužeb, ze společenství věřících. Poznávat Hospodina, to nám dodává spoustu sil a energie, ale především nám to také otevírá oči pro pravdu. A tak vlastně by se hodilo v této chvíli stát na pozemku mnoha farností, kde máme, a mnohé farnosti to tak u nás mají, že na jedné straně je kostel a kousek dál stojí škola. Aspoň tak to bylo i u nás tady v Suché, kdy jsme sadili strom vzdělání ke 170. výročí evangelické polské školy. Dnes už pouze místo, kde kdysi stála, kousek od kostela, ale to je vlastně místo poznání, kde se učíme číst, psát, počítat nějaké ty základní biblické pravdy, takže poznávat, vzdělávat se, ale také poznávat tu pravdu Boží, kterou nám pomáhá Boží slovo Bible. A ten verš, který jsme si připomněli, začíná slůvkem neboť. Neboť zemi naplní poznání Hospodina jako vody pokrývající moře a předchází mu nádherná pasáž o tom, že nikdo nebude páchat zlo. Čili ti, kteří poznají Hospodina, kteří v něm přebývají, jsou těmi, kteří šíří pokoj, předávají poznání pravdy, a jsou těmi, kteří přinášejí dobré věci. A tak chci přát vám všem, kteří jste těmi, kteří se sytí Božím poznáním, Božím slovem každý den, abyste to vnímali nejen pro sebe, pro své nitro, pro své srdce, ale abyste v celém dnu našli možnost, jak to nést dál a druhým lidem a ten pokoj a tu pravdu předávat druhým a potřebným. Amen.